přiletíš, anebo neprozrať a přileď kdykoliv. Štěstím je poseto široké okolí. Zeptal, cítíte nějakou tremu, bojíte se toho dnešního vystoupení? Já mám tremu asi z toho celkově, ale nebylo by to, že mám tremu jako z jedné písničky, ale celkově z toho vystoupení. Já taky, já spíš se bojím jako těch lidí, jak oni jako na tebe dívají jako ze spoda nahoru do pódia. To těžké, že se nemůžeš jenom dívat do not a musíš se dívat jako i na ně, protože mi to přijde takové strašné. Zeptal vás, paní Štolko, je něco, co vás na letošním ročníku dnešního koncertu překvapilo? Překvapilo mě, že se děti hlásily dobrovolně, že chtějí i zpívat solo a tak dále a že vás teda vlastně přibylo. Takže to mám velkou radost, že s námi chcete zpívat. To mi taky. Může tě, proto jsme na světě, já si tě člověk.
than last year? You know, I think it possibly was. Yeah, I remember lots of people there last year as well, and it was a bit colder. This year, maybe more people were here, and it got colder as the concert went on, it felt like, you know, so, but all the people were here. But yeah, big success anyway, I think. Okay, thank you. All right. Jak je na tom sbor? Sbor tady mrzne. Trošku. Co? Tak pojďte podpořit těma světlovama. Umíte si představit, že jste na pódiu hodinu v téhle zimě a zpíváte? Já se tady zeptám pana učitele. Pane učiteli, co ty prsty? Mrznou. Tak. A slyšeli jste to sami, takže ještě jednou velká podpora. Chci slyšet, že tady jste. Že jste tady pro ně.